Na gymnáziu Ostrov studenty zajímalo zejména manželství pro všechny. My vždycky totiž se studenty děláme takovou hru, hrajeme si na poslance a oni sami mohou navrhovat zákony. A dnes to bylo manželství, takže jsme ji prohlasovali a za 20 minut bylo schváleno. V Karlových Varech jsem se setkala s ženami, které jsou z celého Karlovarska a ať už se věnují podnikání nebo něčemu jinému, jedno je spojuje. Jsou aktivní, zajímají se o věci veřejné, o dění kolem sebe. Bylo to fakt příjemně strávené odpoledne. Lázeňství v České republice má obrovskou tradici. Ale zároveň utrpělo velkou ránu, a to nejenom během covidu, ale tady v Karlových Varech se samozřejmě musí orientovávat na zcela jinou klientelu, než byli zvyklí. A já jsem o tomto všem a o tom, jak se jim v tom daří, hovořila s panem ředitelem právě těchto městských lázní ve Varech. Uhlí je stále ještě současností, ale v blízké době se stane minulostí. Proto je potřeba se dívat dopředu, nahrazovat je jinými zdroji, a také rekultivovat prostředí, kde se těžilo. Tak jako třeba tady tomu jezero, které vzniklo na místě bývalého uhelného dolu. Je to prostředí, na kterém bude v blízké době moci probíhat rekreace lidí a také se v blízké době budou stavět kolem i domy. Myslím si, že takhle by to mělo vypadat v budoucnu i tam, kde se dnes těží.